Ahoj, jsem Šárka Chranimíra a chtěla bych tady předat odpovědi na otázky, které mi byly položeny při celozemské rozjímání, teď při slunovratu. Odpověď ke třetí otázce, která zní: na co se teď při celozemském rozjímání, při propojování se v přesných momentech úplňků a slunovratů zaměřit? Jaký postup zvolit? Kdo by měl mít slovo při takové práci? Tak zkusíme nahrát to, co jsem zapsala v době slunovratu. Odpověď na otázku, kdo by měl mít právo pracovat s případnou podporou, která by k takovému cíli vedla. Jakákoliv bytost, která se opakovaně osvědčuje v práci ve středovějším kruhu a okruží, dostane-li do své cesty a do srdce úkol naplňující tento cíl, propojení a zapojení se s dalšími lidmi, může požádat prvního tvůrce této sítě, diamantový dech, o prověření jeho záměru, jeho srdcem a rozhovorem s ním. A to tak dlouho i opakovaně, jak je třeba. Dojde-li k podobě záměru, kterou obě srdce souzní, může být tento záměr předložen k vyjádření a rozhovoru i dalším bytostem zapojeným a prověřeným opakovaně ve středovějším kruhu a okruží. Tímto rozhovorem může být záměr tvůrcem a prvním tvůrcem upraven, pokud to tak cítí v srdci. Postup je stejný. Dojde-li k souznění srdcí většiny shromážděných, může to být považováno za podnět k uskutečnění záměru. Zdá se to být hodně obecné, ale jakákoliv větší přesnost by tomuto pojetí byla na škodu. Všechno jednání není-li vedeno srdcem v napojení, je vedeno hlavou. Na základě již známých cest a vzorců. Bukmen je to stejné. Je třeba hledat nové cesty. Hledat je srdcem v napojení. To je stvoření a stváření ze základních zemských sil. Jsou-li již některé postupy vyzkoušené, jedná se o pouhé opakování, které nedovede nikdy k ničemu novému, ale může dobře posloužit k dílčímu stvárnění novátorské cesty. Člověk se osvědčuje a skládá postupné zkoušky na své cestě, právě stvářením nového, vystoupením z bezpečného a pohodlného prostoru již známého. Einstein měl prý jednou říci, nevím, nebyla jsem u toho, ale považuji to za velemoudré a často k tomu vzhlížím na své cestě. Jen hlupák dělá stále stejnou věc a čeká jiný výsledek. Je třeba měnit, je třeba hledat nové, je třeba se nechat vést. Milé bytosti, přeji sobě i všem člověkům na zemi, nebuďme hlupáci. Buďme tvůrci na své vlastní cestě. Tak podporujeme sebe i svět. Mám tady k tomu doplnění. Kdo si známý, již před 2 lety předpověděl toto. Alespoň trochu napojený člověk je jako pyramidka, která se postupně od spodu rozsvěcuje. Říkala to žena. Představte si zemskou kouli pokrytou pyramidkami právě tam, kde teď právě tyto bytosti jsou. A najednou se po celém světě tyto pyramidy rozsvítí. Tyto body září do všeho míru, vesmíru. A tvoří
světelnou síť, protože v ten moment se i vzájemně vidí. Člověk by nyní rád posunul tuto vizi na rozsvícené celé kanály a spojení s nejvyšším vědomím. To by byl pohled na zemi. Jasné cesty mezi lidmi, jejich všemi úrovněmi vědomí a duší tak, jak jsou rozmístěny po celé červené niti života v energetickém tunelu skrze prostor na zemi, kterým jsem byl člověk zrozen. Propojení mezi člověky, kteří jsou propojeni v takovém stavu přes vlnění svého srdce. To je síť. To je vše. To mění vše skrze každého jednoho člověka v této síti. Jinak to zde na zemi nelze. Až na výjimky, kterým se věnují jen ti nejpokročilejší. Na vyjasněnou. Ti, kteří přesáhnou prostor lidského vnímání a stanou se součástí vesmírného dění na dlouhé věky, uniknou ze silového zakletí na zemi a přesto na zemi zůstanou, aby zde umožnili přežít všem bytostem se zemí spojeným. Kdo je napojený? Vnímám to tak, že je to každý, komu se podaří rozbít a odstranit překážky ve svém kanálu napojení na čistý a jediný zdroj, které se tam rozhodně vyskytují. A ať už tomu zdroji říkáme jakkoliv. Vnímám prostor, kde se překážky nacházejí někde kolem 12. až 18. cm nad lidskou hlavou. Vnitřním zrakem je někdy možné je vidět, nebo ve vizi. Může být cítit tyto překážky i v těle, jako bloky. Někdo může v auře vidět ty změny. Někdo může cítit slyšet vnitřním hlasem prasknutí, když takové obruč se prasknou s hlukem slyšitelným jen uvnitř, ale velikým se rozletí na všechny strany. Vnímám ty útvary uzavírající kanál vědomí v tomto místě různě. Zřejmě závisí na kultuře, která v minulých životech uzavření tohoto kanálu zapříčinila. A to v podstatě záměrně. Není to nic neuskutečnitelného. Tímto činem, vyčištěním kanálu napojení, si člověk bere jen zpět to, co je bytostně jeho a patří k jeho tělu. Pro tomto probíhajícím životě. Nic kouzelného, všechno skutečné. Osobně znám nad hlavou pyramidu. Někdo hovořil o tom, že vnímal kostku. Ve vizích vidím i tvary koule, která ale uzavírá jen určité úrovně, jakoby naschvál, a druhé nechává otevřené. Možná si potom člověk v tom životě toho uzavření nevšiml. A to je vše. K otázce číslo 3, otázce strategie přístupu. Je to o tom, v jakém stavu člověk je, když činí. A jestli je schopen tento stav udržovat opakovaně, čistit ho a prohlubovat. Jestli je to jeho cestou, jeho cílem. To je vše.